Mladá Hana z Velké Bystřice. Trnka Vyškov. Klas Kralice na Hané. Mánes Prostějov. Rovina, Olomouc a okolí. Nezapomněla jsem na nikoho. Tak a teď bych pozvala samozřejmě mezi nás na pódium, ty bez kterých se slavnosti nikdy nemůžou konat, a poprosím tedy paní primátorku města Prostějova Alenu Raškovou, pana hejtmana Olomouckého kraje Ladislava Oklešťka, paní náměstkyni statutárního města Prostějova paní Ivanu Hemerkovou a na závěr ještě faráře kostele Povýšení svatého kříže pana Aleše Vrzalu, a já jim předám slovo, aby vás krátce pozdravili. Dobrý den všem, bohužel letos to počasí opravdu pan farář špatně domluvil, takže nám trochu prší. To samozřejmě to hodí od nás, protože my za to opravdu nemůžeme. Přesto všichni, kteří jste přišli, děkuji, že jste přišli, přeji vám, aby aspoň ten hudební a taneční program, který bude, vám vynahradil to, že prší, a přeji vám, abyste si to odpoledne užili, měli radost, že pořád si zachovávají zvyky našich předků, a přeji vám hlavně hodně zdraví a dneska pěkné pohody, myslím duševní. Já bych vám chtěl popřát krásné odpoledne, a to by bylo asi trošku jako provokační, takže já vám přeju pěkné odpoledne. Přeju vám taky, aby se vám tady dneska líbilo, a spíš vás obdivuju, že jste to dokázali přijít a že jste schopni v takovém počtu, protože vidím, ještě tady máme tribuny, to nebývá normální, že na takové akci jsou nabity tribuny, takže aby se vám tady líbilo. My jako kraj samozřejmě ve spolupráci s městem takovéto projekty strašně rádi podporujeme, protože nám přináší trošičku vstup do historie, a tady ty soubory, které jsou za váma, tak v podstatě nemůže žádný z nich říct, že bych se s nimi to ještě nepotkal. S některými je to trošku náročnější, protože oni tam nosí slivovičku v těch svých bagážích, no ale já se s tím taky nějak dokážu porvat, musíme být opatrní. Takže pokud vy budete vyprahlí tady a zmrzlí, tak věřím, že ty stánky, co tady jsou, a po případě hanáci se o vás postarají, aby to nebylo jenom duševně, ale i to fyzicky zdraví. Tak pokud to trochu jde, tak pěkný den. Já vám také přeji pěkné odpoledne, a já si myslím, že přesto, že prší, a když si to tak vemu, tak vždycky 10 hodů, 9 je krásně, 1 prší, bohužel je to letošním roce, ale hody si zkazit nedáme, takže krásné hody. Já vás také všechny srdečně zdravím. Chtěl bych odpovědět na to, co říkal na začátku paní primátorka. Celé léto jsme se za ten déšť modlili. Nemůžu za to, že to přišlo až teď. Ale přišlo. Je to potřeba. No a jelikož hody přece jenom trošku víc souvisí s tím naším kostelem tady schovaným v rožku, který je zasvěcený titulu Povýšení svatého kříže, což se slaví 14. září a podle toho se určuje ten termín hodu, tak kdyby na vás už přece jenom moc pršelo, tak po tom, co vystoupí, abyste jim neutekli, tak se určitě můžete podívat i k nám do kostela, aspoň na chvilku, protože bez božího požehnání je marné každé lidské namáhání. Týká se, že když prší, že prší požehnání, tak byly hody požehnány dostatečně už asi, ale já k tomu ještě připojím to požehnání, které obvykle duchovní dávají. Teď, ať jsou tyto slavnosti požehnané, to znamená, ať z nich máme tu opravdovou, čistou lidskou radost, kterou vlévá do lidských srdcí Bůh ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Předává muži. Děkuji pěkně. Tušák, no, teď slyšeli jste, jak to vlastně je s tím dyštěm, málo se modlíte, a proto předat. Já děkuji soboru, zástupcům soboru, běžte se nachystat. No, pojď už nějací muzikanti jsou nachystaní. Víte, já bych to řekl tak. Zkrátka, ráno
jenom tak drobně pršelo, pak už jenom kapalo. My jsme si říkali, nemusí pršet, stačí jenom když kapy. Pak přestalo kapat a přijeli ho zase prší. Takže lepší počasí jsme si nemohli přát, ale to chce veselo mysl. Tak já vás tady všecké víco, řekl bych v tým hýco, na naším hodovým odpoledňu. V jedné moravské pěsnice z Jižní Moravy se zpívá, že u nás jsou hody dvakrát do roka, tož u nás prostě jsou do roka jenom jedno, a já myslím, že to stačí. Tam, kde jsou hody dvakrát do roka, to souvisí s tím, že když se